vyhlášením hlavních témat na konferenci NACE. Tak vlastně jsem si vymyslela, v podstatě téma bylo pro mě okamžitě jasné, protože NACE s hromaděním, s uchováním, s tříděním informací podniká v podstatě celou svou profesní kariéru. Takže bitly.com je to zpracováč, kolomeno máme systém a dokumenty máme systém 1. Kdyby cokoliv fungovalo, určitě se v průběhu kdykoliv přihlašte nebo pak hned, vlastně se nehlásíme, hned sdělte. A když se měli samozřejmě jakékoliv dotazy, v průběhu tak také vás poprosím, abyste se nereagovali. Tak je zda. Já jsem se představila. Ale vlastně jsem řekla, co vlastně dělám, že moje profese reakce jako tutorka v současné době na volnoce a spolupracuji se školami, knihovnami, firmami, jednotlivci. Zaměřuji se na informační gramotnost a dovednosti, na online nástroje, co se týká Google, na e-learning, otevřené vzdělávací zdroje, technologie ve vzdělávání. A jsem bývalá knihovnice. Pracovala jsem celkem 17 let. Vedl vlastně knihovnách, nejprve České knihovny v Praze 11 let a poté v Národní technické knihovně 6 let. A v Národní technické knihovně jsem vlastně odešla na volnou nohu z pozice referenční a rešerční knihovnice, nebo vlastně měl představu, kdo tady jedním před námi stojí. Vzdělávání na magisterské studium na UIS, Univerzity Karlovy politická fakulta, samozřejmě budu ráda, když se třeba i setkáme jenom tady na Siru, ale zároveň na sociální sítí, kde třeba já používám svůj internet. Tak, jak jsem říkala, tak určitě prosím vás ptát se cokoliv. Když se mnou nebudete souhlasit, jo, vedu to i jiný dobře, že si to třeba i trošku říkám. Tak, o čem to dneska bude? Já jsem to nastínila, říká se nástroj, techniky, metody, feedback. Cíl bude trošičku, protože vlastně nevím, co všechno používáte, tak pokud třeba používáte, tak inspirovat používání trošku jinak, pokud nepoužíváte, inspirovat používání, vyzkoušet si, motivovat. Tak, ten název té přednášky je, máme v tom systém, a nebo vlastně chaos. Jak to třeba vidíte vy? Já se přiznám, že z mého pohledu, my se dnes to hodinu a půl nebude vlastně o úkolnících, o projektových manažerech, ale bude to vlastně o informacích ve smyslu poznámek, webových zdrojů, nápadů, čehokoliv vlastně textových i třeba i samozřejmě mediálních informací, takže videí a podobně. Prostě vlastně informace v této podobě a v této podobě. Ale já jsem začala před mnoha lety si ukládat vlastně veškeré webové odkazy do prohlížeče. To byl vlastně taková můj začátek, moje prostě cesta, jak to se mnou začalo. A zároveň jsem zjistila, že to prostě jako, pokud jich mám pět webových odkazů, tak je to dobrý, ale hromadily se hromadily a pak už samozřejmě vlastně ten smysl to nedávalo, respektive já už jsem se v tom neorientovala. A nedovedla jsem to využít tak, jak jsem chtěla. Potřebovala jsem se někde něco najít, nějakou stránku, ale v tom, na té liště, té záležitosti to nebylo úplně jiná. Tak jsem přešla do dokumentu. To znamená, že jsem si začala všechny poznámky, odkazy,
začala jsem si je schovávat do takovýchto dokumentů. A začala jsem opět, nejprve jsem udělala názvy plus webové adresy. To bylo asi nějaký druhý počátek, pak jsem si to trošku, řekla jsem si, no, ale pořád to vlastně není ono. Pořád z toho úplně nedostane pocit, pak jsem si to začala, řekněme, trošku jsem si to inovovala, nebo jsem použila krátký věc. Přišla jsem zároveň, jsem samozřejmě používala klasické letící papíry. Takhle jsem se nalobila i do diářů. A potom jsem teda postupně přecházela do online nástrojů. Tak, ale vlastně jsem ji pořád ještě úplně neuměla moc na to využít. Nechtěla jsem nějak snímat, co se jako lidí tím se čeká. Myslím si, že spíš tu energii se tím o online nástrojů dávala já, než jakoby oni mi ji třeba vraceli a dali se nějak stále vlastně řeším, jak maximálně rychle najít nějakou informaci, kterou jsem si uložila. Respektive řeším, snažím se, aby to bylo co nejrychlejší, aby to prostě pro mě bylo co nejsnadnější. Pořád prostě pracuji na tom, aby to bylo lepší a lepší. I když používám online nástroje, pravda vlastně pro tyto potřeby, případně vám dneska ráda představila čtyři vybrané nástroje, ale uvidíme, co všechno stihneme, kam se vlastně, co všechno stihneme, co všechno vy budete chtít udělat, jak to zvládneme. Chci si připravila čtyři konkrétní nástroje. A je tady to napíšu. Zkusím. Lepší bude. Dýko. Potom jsem se teď jenom přidala důvodní. Padlet. A binder. Je to čtyři nástroje. A protože, jak jsem říkala, já vlastně vůbec nevím, co používáte vy, jak jste na tom vy, tak já bych vás poprosila. Vůbec to nevadí, kdo nemá poštěný počítač. Vůbec to nevadí, kdo nemá poštěný počítač, prostě to uděláme tak, jako že to třeba na mě zakřičíte, můžeme se domluvit jakkoliv. Ale ráda bych, abychom vlastně věděli na zájem, jak to vlastně, jak by známe, co používáme. Poprosím vás, kdo teda prezentace, si otevřeme tady vlastně ten Amsterdam. Čili ještě zkusím, kdo pak třeba zná Amsterdam? Kdo je to už? Tak
napíšeme a je to už buď enter a nebo submit, jo, potvrdíme vlastně. Já to budu aktualizovat. Perfektní, skvělé, hezky se nám to tam objevuje. Se ještě vrátím zpátky. Funguje tak, že v tomto případě, já se teďka vrátím do toho svého režimu, tak tady. Takže když to máte tímto způsobem otevřené, tak stačí, když na to kliknete a on se vám vlastně pod tím zobrazí ta udal adresa a jenom na ní kliknout. Jo, takhle to vlastně funguje v případě, kdy to máte v tom režimu vlastně pro zobrazení, ale není to takové, A moc děkuju za dotaz. Tak, takže já to zase aktualizuji. Perfektní, skvělé. Velká výhoda je potřeba registrace. To znamená, překladu to znamená tedy zahrada, ano, CZ určitě ne, zahrada odpovědí tak. To mělo fungovat. Takže se načítá a v momentě, kdy tak, aha, answergarden.ch, tak jsem se dobrala, takže velkým pluskem, které se nachází vpravo, a jednoduše velké plus vpravo, na začátku vlastně těch ikonek, jednoduše zadávám vlastně dotaz. První píšu větu, co chci vlastně získat. Odkud jste, z jakého města pocházíte. Tak. Teď je tady několik režimů, úplně pro zjednodušení. Ten režim, který je tam nastaven, tak ten je, když třeba nechci získat konkrétní, když nechci získat odpovědi vícekrát, to znamená, když třeba vy napíšete nástroje, tak se tam objeví jenom jedno nástroje, a když to napíšete čtyřikrát, tak se to objeví tady v tom režimu brainstorm. Takže tam vlastně
nezáleží na tom, kolikrát to napíšete, prostě se to tam respektive záleží, čtyřikrát objeví, když to tady se to objeví jenom jednou. To je jenom tak jako v rychlosti. Pokud můžu třeba chtít od vás odpovědi delší, nějakou delší reakci, tak můžu nastavit i 40 slov. A pak vlastně jednoduše můžu si ještě pro jistotu tu otázku, kterou od vás chci zaheslovat a uvést tam svoji e-mailovou adresu, ale není to potřeba a dám jenom create, vytvořit. A vidíte, že vlastně na této jediničné URL adrese, která se skládá po tom pomítku z číslic, se mi vytvořil dotaz a v momentě, kdy tedy nasdílím tuto URL adresu, tak mohu vyčkávat odpovědi. Takže takhle vlastně úplně jednoduše ten Ask Me funguje. A toto je přesně ono, že ten režim brainstorm mi dovolí vlastně že se opravdu jako krátkým živnosti skutečně tam bylo těch odpovědí různých typů opravdu hodně. Tak, já bych začala tady s dvěmi nástroji. První je Beagle.com, zase jak jsem říkala, vlastně starší, když na tu prezentaci dělám, když na ten podal odkaz podtržené slovo, je záložkovací služba. A jinak u toho Answer Gardeneru budete to tam mít pořád k dispozici, takže i v té prezentaci, když se budete chtít vlastně podívat na všechny naše odpovědi, protože já jsem tam vlastně psala také ty nástroje, tak to bude pořád dostupné, takže to bude taková určitá sonda. Takže já to teď zruším. Dám si tam tady ten svůj příklad. Tak, začnu tím příkladem. Digo je záložkovací služba, ale nejenom. Toto je vlastně můj účet, moje veřejné informace, že to tam třeba, protože oni to nejsou jenom odkazy, jenom záložky, dělat i poznámku na konkrétní stránce, ale to je ten první příklad.
část odstavců, které mě zajímá, akorát, že v tomto případě jsou to dva odstavce, nahoře to byl jenom jeden odstavec, který jsem si vlastně označila, který pro mě byl zásadní z toho daného dokumentu. Tak, tady už mám v té poslední vlastně části, když ono těch stránek na více, tak to už jsou samotné lidové adresy. To už je klasická vlastně zálišovací služba. A když se na to podívám, tak vlastně kolik, když je to ta poznámka, když je to ten screenshot, nebo přímo nová stránka s označenými instaci, tak co je hrozně důležité a zásadní, vždycky já si ten odkaz opravdu, nebo je opatřejší, prostě já si řeknu, do jakého a potom je to dostatečně samozřejmě to vypadá. To si myslím, že opravdu v podstatě ten základ. Já vím, ale prostě opravdu hrozně mi to usnadní čas a práci. Protože jak jsem vám předtím ještě ukazovala ten 25 stránkový dokument, tak samozřejmě já se k tomu dokumentu v životě nevrátím, já prostě na ten čas nemám ty odkazy přidělat, dávat si do stránky, prostě vím, že to dělám nebudu, když mám pocit, že se to nikdy vydělám, ale jako nikdy jsem to nedělala. A když o ty odkazy přijdu, tak to vůbec nevadí, protože to nejsou tak, že to důležité odkazy, které mi vadí. Samozřejmě vím, že pro mě třeba mohou být užitečné a mohou mi pomoct. Ale takže v tuto chvíli momenty, kdy cokoliv si uložíte, nemusí to být tam někdo, hodně budeme mluvit i obecně, no? Tak skutečně rovnou prostě štítek nebo zařadit do konkrétního tématu, ne do nějakého soupisu, nějakých prostě zdrojů. Tak co dál ještě mohu? U toho líka, to jsou teda všechno vlastně veřejné odkazy, nebo veřejné, co já jsem si doložila. Vy se samozřejmě tam můžete ukládat i soukromé odkazy. Ale výhoda je, že toto může vlastně dokonce s vámi sdílet, dokonce. Šikovné je, že v tuto chvíli, když nejsme, nebo já také nejsem přihlášená, tak můžu si ještě říci, že třeba se podívám, jestli tam nejsou další, kliknout na ten štítek a zkusit třeba ty Google Apps. Tak v tuhle chvíli vidím, že je tam jenom jeden odkaz, ale vím, co jsem si tak zapamatovala, že když bych tam byla virtuální, tak na tom, u toho tématu jsou tři odkazy. A hodně užitečná věc, když někomu něco budete vyprávět na chvíle, tak když se podívám tady na tu Google adresu, tak se tam objevují končitým slovem vyprávání, že toto já můžu komukoliv poslat. A uvidí vlastně tyto moje tři odkazy, kdyby si kliknul na moje jméno, tak se podívej, jestli dostanu zpátky na všechny ty veřejné. A v tuhle chvíli můžu tímto způsobem prostě komukoliv posílat kolegům, potom když třeba tušíme s uživatelé, tak si komukoliv. Takže to je hodně šikovné. Tady nejdůležitější, když ten nástroj má vypadávací pole, protože přesně, my to můžeme opatřit štítkem, ale ne vždycky prostě vymyslíme úplně ten nejúžasnější štítek. A samozřejmě v momenty, kdy to má ještě název, tak se můžeme stát, že třeba jsme plnili něco, co bylo trošku zásadní, do toho štítku jsme vydali, ale to názvu to je, protože to můžeme vlastně dohledat, přesto vyhledávací pole, hodně škole, když ještě nástroj má právě vyhledávací pole. Přihlásím teď do nástroje a podíváme se. Protože je to nástroj, který je, toto je verze zdarma. Takže musíme počítat s tím, že samozřejmě verze zdarma nemá všechny náležitosti, jako jsou potom nadstavby placené. V tuto chvíli Digo umožňuje uložit maximálně 500 těch odkazů. Ale zase to můžeme třeba udělat tak, že můžeme mít více účtů. Jo, to už prostě, pokud bychom to číslo převýšili. Tak a jak jsem říkala, zásadní vyhledávací pole nahoře. Tuhle chvíli já tam mám uložené, můžeme se podívat třeba tady na ten můj první odkaz, protože to jsem si opatřila webovou stránku. A
konkrétní webovou stránku a už jsem si k ní dala poznámku, takže jsem si napsala prostě, co mě třeba na té webové stránce zajímá. Tohle není úplně ideální příklad, protože samozřejmě věta skvěle, tedy upřímně řečeno není úplně, úplně ideálně, ale je to jenom příklad. Tady vlastně tento jsem si zvýraznila přímo ten odstavec, který mě v tu chvíli zajímal. A zase opravdu stačí jenom klikem a dostanu se na ten přímo na tu stránku, která mě zajímá. Tady mám právě označené ten odstavec, který mě zajímá. Co ještě bychom si ukázali? Třeba. Jakým způsobem vlastně to Digo funguje? Jednoduše zase velké plus. Ono u hodně nástrojů prostě to plusko funguje, takže vpravo nahoře velké plus. Já když budu chtít přidat, tak kromě toho, že jsem mluvila o odkazech, ale zároveň vlastně to první tlačítko, ale zároveň já to mohu nahrávat obrázky, mohu nahrávat i PDFka, anebo poznámky, mohu si tam i vlastně psát poznámky. Pro mě samozřejmě musím brát potaz to, že protože je to nástroj zdarma, tak těch PDFek se tam upřímně moc až tak nevyjde. Ta kapacita tam není taková, aby se tam třeba mohla nahrát 50 PDFek, protože to prostě není primárně určen nástroj a ještě je to zdarma, takže musím brát to, že to bych musela řešit nějak jinak. Ale pro ty záložky jednoduše velké plus, můžu se tam třeba, máme třeba asi, pustíme. Tak, to kolik překroustá. Tak tady název, který se vlastně vygeneroval z té webové stránky. Tady se můžu rovnou už napsat, co je tam pro mě zásadního. Můžu si opatřit štítky, zásadní určitě nasyp. Tak, a co jsem ještě neřekla, a to jsou takové docela tři užitečné věci, že si mohu opatřit, že se jedná tady o soukromý odkaz, nebo když nezaškrtnu, tak to bude veřejný, že to mohu, že to chci ještě přečíst později, chci si prostě to jednou prostudovat. Ale hlavně, protože Digo má možnost vytvářet skupiny, takže my zase, když něco budeme s někým spolupracovat, tak můžeme si navzájem třeba vytvořit skupinu, třeba jsme informační vzdělávání, takže informační vzdělávání, téma k informačnímu vzdělávání, takže mohu to přidat rovnou do skupiny. Já jsem v jedné jediné skupině a to jsou otevřené vzdělávací zdroje, takže bych to rovnou mohla přidat do této skupiny a vlastně je odeslat, což já v tuhle chvíli dělat nebudu. Nebo bych si to mohla přidat, oni tomu říkají outliner, ale je to vlastně strukturovaný text a já vlastně mohu tímto způsobem vytvářet nějaké své poznámky nebo konkrétní texty, to vám hned ukážu. Takže každopádně toto jsem si uložila webový odkaz, přidám add a vidíte, že to mám hned na prvním místě a mám tam i nasyp, záložku nebo štítek nasyp. Když se podívám, jak jsem mluvila o těch outliners, tak to jsou vlastně strukturované texty. Tady je příklad, jak to může vypadat a já si toto všechno mohu vytvářet. Tady mám třeba zdroje o zimě a mohu si tam právě automaticky potom přidávat i ty klasické odkazy, že to je jeden. Tak, skupiny, mám tady jednu skupinu. Jedné skupině jsem členem a vidíte, když se dostanu dovnitř, tak ta skupina je docela hodně početná. A všechny tyto odkazy jsou zde k dispozici. A já zase můžu vyhledávat podle orientovace, podle téma, podle štítku. No a poslední věc, kterou si ukážeme, jsou nástroje, protože my můžeme používat Digo prostě v našich zařízeních, které máme. A můžeme si zároveň nainstalovat rozšíření do prohlížeče. A jak jsem vám na začátku mluvila o tom, že vlastně si můžeme přidávat, fotit konkrétní obrazovku, vyfotit, udělat screenshot, že si můžeme označit konkrétní text, tak to vlastně můžeme udělat jenom prostřednictvím těch rozšíření, anebo když si nainstalujeme další zařízení. Takže tuto jakoby přidávnou službu musíme mít ještě buď ta rozšíření, nebo přímo se stáhnout celou vlastně tu aplikaci nebo do zařízení. Takže přes to webové rozhraní, když to bude zkoušet, tak tam možná skládat webové adresy, anebo ty PDFka, nebo poznámky. Takže to je
je dýko. Podstatné je, že je to vlastně nástroj, který má hrozně moc ještě dalších vlastně nadstavek. Takže úplně stačí, když se z něj budeme pamatovat to, že nejenom teda můžu ukládat webové aplikace, můžu si je třídit, můžu si je vyhledávat, ale zároveň můžu si třeba i vytvořit nějakou skupinu, prostě a řešit nějaké téma, přidávat tam. A samozřejmě, když to ještě, když si přidám šíření do prohlížečů a nebo přímo do si nahraju do tabletu, do iOS zařízení Androidí, tak ještě vlastně to má nastavové funkce. Takže prostě to je dílo, jenom dá se říct celé ten světem, aby se viděli, že to bych řekla, že opravdu hodně šikový nástroj pro v podstatě ukládání, třídění a i sdílení, protože jsme viděli, že přes tu URL adresu se dá vlastně sdílet cokoliv. Ještě jenom poslední věc, když jsem byla v tom svém přehledu a rozhodnu se, takhle, my library, a rozhodnu se, že třeba tento zdroj nechci, aby byl jako veřejný, tak to samozřejmě jednoduše můžu tady změnit, takže, nebo to můžu udělat i hromadně, takže tady třeba si označím více, takže opravdu jako s tím nástrojem se pracuje moc hezky. A myslím si, že může být docela jako dobře využitelný. Tak, Google Keep. Tuším, že Google Keep zmiňoval jeden člověk, myslím si, že. A Google Keep je jedinou nevýhodu dle mého, je to vlastně nástroj pro poznámky, jakékoliv naše poznámky, nápady, cokoliv. Jedinou nevýhodou je, že musíte mít vlastně za registraci v Google. Pokud někdo třeba ještě nemá Google účet, tak se vlastně do toho nástroje nedostane. A já když se tady udělám pořádek. Otevřu si ten svůj Google Keep, který vlastně v tuto chvíli vy si vlastně neotevřete, protože Google Keep vlastně nemá jakoby režim veřejný, že bych vydávala, ukázala všechny tyto své známky, které to bohužel nemá. To je opravdu tím pro soukromé účely, pro moje, pro naše potřeby, anebo můžeme každou tu poznámku sdílet s konkrétními lidmi, kteří mají ale zase účet na Google. Takže vlastně princip je takový, tady mám třeba nějaké své poznámky, že úplně jednoduše, tady takhle zase, nahoře vyhledávací pole, k tomu se dostaneme za chvilinku, ale úplně jednoduše, napsat poznámku, tady takhle pěkně velké, já si můžu napsat název, text poznámky, tak, můžu si nastavit připomenutí, a to připomenutí mi řekne v konkrétní hodinu, třeba zítra, pokud mám Google Keep nainstalovaný třeba na nějaký svý zařízení, tak se mi tam prostě zobrazí poznámka zítra, kde bude obsahovat toto políčko, tento text. Tak, mohu spolupracovat, takže mohu vlastně tuto poznámku editovat s někým jiným, ale zase musím mít určen na Google. Co tady velmi dobře funguje, a to, o tom jsme se vlastně v tom Beagle ještě nebavili, to je zase, oni ty nástroje jsou, řekneme, že mají třeba slouží k uchovávání informací, dat, ale zároveň se odlišují. Prostě každý má nějakou tu svoji funkci, proto je to o tom, že samozřejmě nepoužíváme úplně všechny, nebo můžeme, pokud nám to vyhovuje, protože ten název toho workshopu je máme systém. Každý ten systém má trošku jinak. Každý vnímá informace má linku jinak. Každý vlastně pro někoho je důležitá vizualizace. Takže to, když já si tady řeknu, červená je pro mě hodně důležitá. Zase, když už máme ty barvičky, tak si také říkejte, jak si je vlastně odliší. Takže červená hoří třeba důležitá. Můžu si třeba modrá v pohodě, prostě je to pro mě jenom nějaká poznámka, která není vůbec důležitá. Ale takhle se to ještě odlišuje. Když tam máme ty barvičky, rozhodně se toho nebojte. Mohu přidávat obrázky. Nemůžu přidávat PDFka a soubory, tady v tomto případě, oproti tomu linku, ale prostě Google
YouTube mi to neumožní, takže vlastně je to jenom o textech, o obrázcích nebo o webových odkazech. Seznam.cz třeba. Hned se mi to udělá jako hypertext, takže není problém. Tak, no a další. Přidat štítek, to zásadní, prostě na Google Keepu určitě napíšeme to, to se asi, tak, pěkně vytvoříme. Takže máme štítek, který se nám hned objeví na SI. A co ještě můžeme? Můžeme přidat nákres. Opět, kdo třeba pracuje s vizualizací, že informace rád sám kreslí na zařízení, tak je to také možné si prostě tady nakreslit. Tohle si tam něco napíšeme. Tak, pro mě, u mě to evidentně není ideální, protože já to běžně nedělám, takže prostě tak. Je to ale jenom pro představu, že to také je. Tak, teď jsem si tady zrušila svůj tak, název, text, poznámky. Napíšeme si, dáme si tam barvičku, ten štítek, přidat štítek, asi, tak, štítek mám. A ještě si mohu udělat další věc, a to je, že vlastně Google Keep kromě takových klasických poznámek, jaké třeba tady vidíte, tady takhle vedle, tak zároveň si můžu udělat něco jako úkolovník. Takže si zobrazím taková ta zaškrtávací políčka. Jo, když někdo zase rád prostě si odškrtává, někdo to prostě tak jako... Takže... Takhle můžu prostě vytvořit zaškrtávací políčka. To je vlastně další možnost. Tady třeba zaškrtávací políčka nemám, to je jednoduchý prostě jednoduchá poznámka, kde je název a webový odkaz, ale tady si můžu vytvořit políčko. Tak a ještě je tady připínáček. Ten připínáček, když na něj kliknu a potvrdím hotovo, tak mi připnul nahoře. Takže opět vlastně si můžu řadit podle nějaké své hierarchie štítek, barvička, priorita, zvolila se úkolovník nebo formu zaškrtávacího seznamu, tady třeba nemám. Já se přiznám, že Google Keep používám opravdu pro sběr jakoby spíš inspirace, než že bych si hromadila odkazy, ale prostě pro sběr inspirace. Třeba co chci přečíst, si tam dávám a tak podobně. Co je, jakým způsobem se potom Google Keep orientuje? Ono je velmi šikovné, že tady nahoře, hned vlastně pod tím vyhledávacím polem, když si kliknu na vyhledávací pole, tak si můžu vlastně zobrazit. První mám připomenutí, takže kliknu připomenutí a tady mám vlastně to, co má nějaké datum, nebo respektive nějaký čas. To mám třeba dneska, zítra, tady 6. je první, to už je hodně dávno. Ale každopádně můžu si to tímto způsobem, stačí prostě kliknout tady do toho vyhledávacího políčka a můžu si zobrazit třeba obrázky, které tam mám. Tady vidím, že těch obrázků moc nemám, jenom dva. Co ještě si ukážeme? Protože samozřejmě řazení podle štítku, respektive hledání podle štítku je jasné, já můžu hledat i podle spolupracovníků, takže když konkrétní poznámku budu s někým sdílet, tak mohu si také vyhledávat, tady třeba mám dvě poznámky, které, tohle je jenom pokus, to je zkouška, ale tady tu druhou opravdu vlastně sdílím s jedním člověkem, takže to také takhle funguje. A ještě poslední, jak jsem tady mluvila o těch barvičkách, tak také samozřejmě logicky, když už ty barvičky mají nějakou funkci, tak prostě lze podle nich vyhledávat. Takže toto je vlastně nástroj pro poznámky, inspiraci, odkazy, i obrázky tam můžeme nahrávat, i případně vlastně psát rukou cokoliv, vlastně nějaké své poznámky. Ale je to velmi jako šikovný nástroj, který bych řekla, že docela může sloužit prostě pro informace. Tak, takhle přepnu dál. Tak, já přeskočím tady ten slide, se k němu ještě vrátím. Ale chci, abychom si, protože jsem vlastně, my jsme mluvili o nástrojích, které vám tady dnes ráda představím, ale zároveň existují ještě, abyste je tam uváděli do toho Asmrgárnu, jakým způsobem vlastně si informace ukládáte. Tak tady je třeba na otázku dva typy, jak také vlastně můžeme mít uložené, není to jenom o nástrojích, prostě to není jenom o nástrojích. A já jsem pro vás vybrala
protože já vlastně potřebuju prostě mnoho různých témat a potřebuju vždycky tu informaci vyklat. Toto je přehled vlastně nástrojů pro určité činnosti, když to takhle jednoduše řeknu. Takže to je vlastně můj přehled nástrojů. Když chci vyzkoušet to testování, tak jsem si teď vlastně ten nástroj dál, to je většina práce skupiny, si získám od někoho nějaké informace, já jsem si to pomělo o testování, prostě si nějaká zvědná, udělat to, že si změníte jeho
nástroj nabízí různou vizuální, různou tato a podobně, tak také vlastně s tím pracujete, takže si ho přizpůsobte svému. No a to jsem si trošku nahrála, protože to je právě tady ten další nástroj, který jsem předtím přeskočila. A ten je, to je Padlet. Padlet, to je přesně, jsem tak jako dala zaslání, nebo když si kliknu na ten příklad, tak tam jsou všechny moje padlety, teda veřejné. To jsou vlastně padlety veřejné. A padlet je opět v principu, je to prostě nástěnka. Online prostředí. Nástěnka, kam si umisťuji jakékoliv informace. Může to být text, může to být obrázek, může to být PDF dokument nebo jakýkoliv dokument, může to být webový odkaz, jakýkoliv vlastně typ, může to být i video, my jsme vlastně dneska řešíme nějaké mediální vlastně informace, takže může to být i video. Prostě cokoliv mi napadne, tak to prostřednictvím paletu si můžu ukládat, můžu si to samozřejmě i třídit, ale hlavně můžu potom i spolu se sebou. Ukážu nějaké třeba takové různé typy, protože i ten padlet může mít různou podobu. Zase ta vizualizace prostě v dnešní době hodně těch nástrojů, i když padlet je zdarma, tak je v češtině, teda ne úplně všechno v češtině, ale snažím se o to být jako přeložen. A tam je jako hodně důležitá ta vizuální stránka. A jenom pro zajímavost používám se nejenom vzdělávání, ale i business sféře, prostě v podstatě v různých jakoby oborech, které nás třeba můžou napadnout. Tak. Takže padlet může mít podobu vlastně sloupečku. Já si můžu vlastně umisťovat, jak jsem mluvila o těch textech, odkazech, funguje jako hypertext, obrázků, takže má to podobu sloupečku. Může to mít podobu, co to ještě máme? Může to mít podobu, já vyberu něco zajímavého, streamu. Takže toto je třeba ve formě streamu, kdy vlastně ty informace máme pod sebou. Tak, a nebo podobu, podívám se, toto je třeba vlastně něco na způsob tutoriálu. Tohle je vlastně nástěnka, která obsahuje veškeré informace o nástroji Asana. To je nástroj pro projektový, nebo je to nástroj pro projektový management. A vlastně tady na té Asáně mám k dispozici všechno. Ona je oheslovaná, takže vy, pokud jste zkoušeli se do té Asány dostat, tak se nedostanete. Ale když zadáte knihovna s malými písmeny, tak se dostanete. Takže kdybyste někdo našli tady mezi těmi mými padlety Asánu, tak je to pod heslem knihovna. A já ji potom odhlesuji. Takže to už jsem vám vlastně řekla i další tip, že vlastně ten nástroj může být i zaheslovaný. Že vlastně, když něco někomu zprostředkováváme, tak to zároveň můžeme opatřit hesla. To se to třeba i může být zajímavé, když to ukazujeme dětem. Já zase uživatelům, kteří jsou třeba mladší, tak můžou třeba i hádat to heslo nějaký. Takhle vlastně vždycky u toho nástroje třeba, aby to mělo ještě nějaké i hrané prvky, než jenom tady vlastně to uchovávání těch informací. Takže zase tak.
Takže to byl vlastně způsob tutoriálu, nebo, ale vidíte, že ty jednotlivé poznámky jsou tam různě prostě v jakékoliv podobě. Já jsem v jakékoliv podobě asi takhle chytnu, tak si je můžu dát v podstatě kamkoliv, takže já si to řídím, jak to bude vypadat. Když to u toho streamu ne, tam to bylo hezky, takhle jako všechno vlastně v jedné lajně a toto si řídím já. A ještě si ukážeme užitečné zdroje. Tak, tohle je další zase ty, jak to může vypadat, že vlastně já už to můžu si to hýbat, ale jenom takto. Nemůžu to vlastně dávat kamkoliv, protože je to do mřížky a má to určitou. Tohle jsou třeba zase, když si třeba bylo to myšleno pro tematicky jako zajímavé zdroje, které souvisí s knihovnictvím, ať už jsou to různé časopisy nebo weby, odkazy a podobně. Takže to je přímo zaměřeno pro knihovnictví a informační vědu. Takže to je jenom tak jako na ukázku pár let. A jak to funguje? Takže já teď vytvořím padlet a umístím ho do té naší prezentace. A vy si tam budete všichni moci dát cokoliv, jakékoliv informace vás napadnou. Takže zase, jak jsem říkala, že hodně funguje v těch nástrojích to plusko, tak tady nahoře máme také plusko. Takže když chci založit nový padlet, tak kliknu na New. A jak jsem vám ukazovala ty různé možnosti toho řadění, tak právě ten padlet jich nabízí takhle strašně moc. Já vyberu, tady je ten stream, tady je ta mřížka, to je taková zeď, kterou sloupečky, já vyberu ten kanvas, protože s tím můžeme trošku hýbat, ten je takový, tak, jenom jsem vybrala vlastně tu jednu možnost, ten kanvas a vidíte, že už se mi automaticky rychle vytvořil padlet. Sám se mi pojmenoval, sám mi tam dokonce i napsal nějaký popis. Vidíte, že třeba vývojáři si s tím nástrojem hrají, protože evidentně je to docela vtipné, ale samozřejmě my nechceme, aby to zůstalo u tohoto názvu, takže si tam dáme asi, takhle třeba jede, tak, vytvoříme smíchou, dáme se tam. Jenom aby jsme věděli, jak to funguje. Tak, a zase, obrovský množství výběr tapet, pozadí vlastně. Krom toho, když si tady nevybereme, tak si můžeme sami vybrat z našeho obrázku, prostě tam můžeme dát náš obrázek. Já tam dám hezkou, co bychom se vybrala, máte někdo nějaký tip, co se vám třeba líbí? Dáme se tam srdíčka, něco pozitivního. Krásný pár. Krásný pár, dobře, tak půjdeme, ano, tak pár je krásný, tak. Takže děkuji za to. Tak, to je vlastně všechno, co můžeme udělat okamžitě. Ještě tady ikonka, takže když budeme chtít, tady vlastně před tím názvem toho podletu, se může objevit jakákoliv ikonka, kterou si vybereme. Většinou tematicky souvisící s tím vlastně padletem, podle toho, k čemu jsme ho, tak dáme si tam třeba tady, jakože jsme vítězové, tak si tam můžeme dát nějaký pohár. Tak, teď další věci. Můžu povolit komentáře, takže já je povolím, abyste mohli cokoliv okomentovat. Zase, můžu si tam značky, štítky, jo? Opět tento padat třeba určitě souvisí na SIF, prakticky, tak, workshop třeba. On se mi podle toho také lépe i hledá, když je. Další hodně šikovná věc, že on si vymysl, nebo nastavil, vymyslel si nějakou URL adresu, ale já ji můžu změnit. Respektive změním vlastně, můj padlet má padlet.com/CZV, jako celoživotní vzdělávání lomeno. A teď za tím lomítkem se mohu vymyslet, dáme tam třeba ten asi, jo, dáme tam třeba na SIF 17.
Takže komentáře jsme povolili. Ještě zkusím další, co pak nám to nabídne. Tak. A hned tady máme ty režimy. A těch režimů je docela hodně, takže rozhodně nebudeme. Já ho každopádně, teďka je pro mě důležité, že chci, abyste do něj mohli i vy přispívat, takže jsem jej nastavila jako veřejný, ale zase už jsme o tom mluvili, můžeme chránit hesla, může být úplně tajný, můžeme zase vlastně přizvat spolupracovníky. Stejný systém jako v Google dokumentech, tak já vlastně někoho třeba konkrétního přizvete. Tak, a já myslím, že to z toho je všechno. Tak, perfektní. Takže to by můžete psát, takže veřejný a můžete psát, nebo může jenom číst. My tam dáme i, že může kdokoliv přispívat. Tak, masiv 17, budova adresa, která končí a já tento padlet takhle hezky vložím, abychom ho všichni dobře měli. Aby to byl klasický Google odkaz, tak. Kdo teda je ještě akční a kdo ještě pracuje s počítačem, tak byste teď měli vlastně se do něj mít možnost přihlásit, jestli vám to funguje. Zase tady prostě je, buď jednoduše klikneme kamkoliv, ano, perfektní, vy už to vlastně testujete, anebo tady přes to velké frustré v pravém dolním rohu, ale je to zbytečné, protože můžeme kamkoliv kliknout. A jednoduše opět vlastně trošičku jako stejně graficky vypadá podobně jako ten Google Keep, kdy napíšeme. Co vlastně všechno umožňuje, abychom věděli, k čemu je třeba dobrý, k čemu se nám může toto hodit. Můžeme tam vkládat URL adresy. Ale můžeme zároveň tady takhle přes ty ikonky, jak na jakoukoliv klikneme, funguje to všechno. Tak buď můžeme vložit URL adresu jako takovou, která se nám jako hezky načte, že to nebude jenom odkaz, ale opravdu to bude i trošku i obrázek. Já tam, co bychom si tam dali, dáme si tam třeba. Když si tam dáme hezkou knihovnu, tak, takový velmi rychlý a krátký, aha, odkaz. Někdy se stane, že nebere, že potřebuje to HTTP. Takže zkusíme. Musíme takhle skopírovat. Tak. Načítáme URL adresu. V linku to trvá v tomto případě, protože vlastně já už to nedávám jako klasický hypertext odkaz, ale už chci, aby zároveň tam byl i vizuální podoba té hlavní stránky. Takže vlastně vidíte, že se mi tam ještě přidal přímo klasicky, když napíšu, tak mám jako hypertext, ale když tam tu adresu webovou dám prostřednictvím vlastně tady takhle těch ikonek, tak už má tam vlastně vypadá vizuálně jinak, protože je tam vidět i, dá se říct, titulní stránka. Tak, co jsem říkala, z PDFka můžeme přidávat jakékoliv soubory, můžeme si i pořizovat fotografie. Když byste zkusili ještě okomentovat, jestli fungují i ty komentáře, jakýkoliv vlastně příspěvek, tady by měl být prostor vlastně pro komentáře. V momentě, kdy nejste přihlášení, tak samozřejmě je tam anonym, přesně tak, perfektní, skvělé. Takže vlastně vidíte, že zase, jak jsme na začátku si zkoušeli přes Answer Garden, ptala jsem se vás na konkrétní otázku, tak vlastně i prostřednictvím toho padlet se můžeme na cokoliv zeptat. A vlastně účastníci, kteří jsou, můžeme se zeptat zase, když to trošku jako vezmu k těm uživatelům, tak pokud prostě mám studenty, kteří jsou počítači nebo mají nějaká zařízení, tak prostě jednoduše tam mohou přidat třeba svoji odpověď, když třeba mluví o něco, o něčem, co chci
byla a momenty, že jsem hodila, že si můžete nahrát vlastní fotografii a může to být třeba fotografii, takže já si myslím, že tohle je jakoby sběr informací, ta strana, jak to funguje, aby se viděl, že to skutečně jako dá se použít vlastně. A vy si třeba zároveň můžete to použít i pro práci třeba v týmu, protože já tady mám kde to najdu rychle. Já myslím, že to projekt a kdybych použila vyhledávací pole, tak jenom vám chci ukázat další, vlastně další třeba ty, kdy jsem nahrála svůj vlastní obrázek, který jsem samozřejmě vzala a budu. Ale opět, cokoliv vlastně můžete použít, prostě to je nějaký obrázek váš a může vlastně ti účastníci třeba, toto je něco jako nějaký poučán nebo myšlenková mapa, se to úplně není myšlenková mapa, ale dá se tady prostě i pokud třeba mám rovnou nějaký text, tak prostě můžou uživatelé přiřazovat k něčemu, co třeba vy chcete, aby nějaké nějaký názor, takže mi prostě k něčemu připomíná. Tak to je prostě další příklad použití tady toho nástroje. Tak. Co říká ta napadat? Něco se hezky. Já myslím, že jako ten opravdu má tak široké možnosti. Další nástroj, který si ukážeme a který zase je, říká, více zaměřený na to sdílení informací, ne až tak na tu spolupráci, což vlastně padá, to je ideální příklad, ale na to sdílení. Může to mít třeba 5 padletů a do každého padletu si můžeme zase chovat nebo můžeme si vkládat nějaké téma, opět se to dá docela dobře vyhledávat, takže také vlastně tímto způsobem třeba si informace můžeme ukládat. Tak a LifeBinder, to je čtvrtý příklad dnešní. A já tady opět použiju ten svůj, který jsem se vytvořila pro téma. Zase velká výhoda je, že někdo, kdo má v podstatě LifeBinder, nic na způsob pořadač. Takže vlastně jsou tam jednotlivé liště, jsou jako záložky, každá ta lišta má ještě další podzáložky. Takže opět, když třeba podíváme se, půjdeme pryč z toho úvodu, tak já jsem na liště nebo záložce, proč je používáme, souvisí to s těmi online nástroji. A vidíte, že tady mám ještě další tři lištičky, respektive nějaké podzáložky, do kterých mohu vložit text, zase udal odkaz, okamžitě mohu použít, protože funguje jako hypertext. Tady vidíme, že máme obrázek, takže opět tam mohu nahrát vlastně z konkrétní stránky obrázek. To se ještě ukázalo. Tak, jak jsme mluvili i o těch, protože samozřejmě v dnešní době
Video to je úplně audio třeba zvuk, to je vlastně jakoby, dá se říct, už srovnatelné s textovou poznámkou, je využíváme, takže zároveň i můžeme přímo vložit, toto je video konkrétně z YouTube. A vlastně, když... Tak, zase je to vytvořené v nějakém nástroji, to v tuto chvíli není důležité, ale že to funguje. Takže opět vlastně, opět vlastně můžete tímto způsobem vytvářet, ale třeba mám 2, 4, 5 záložek, podzáložek, a těm ještě mohu udělat další podzáložky. Takže ten text zase vypadá trošku strukturovaný jinak, než toho padlého nebo třeba toho prostě příklad, jak můžeme, a to takhle ještě projdu, tam třeba vidím, že mimo jiné je tady třeba ten Asmgard, který jsme si dneska zkoušeli, takže tak. To už jsme zvládli. Tak. Teď si to trošku shrneme. Co jsme si vlastně dneska všechno povídali? Tři postupy, ale samozřejmě není to úplně jaksi definitivní, že můžeme s informacemi pracovat různě. Já jenom jsem to tam uvedla tímto způsobem, protože jsem chtěla ukázat, že třeba když opravdu si najdeme nějaký zajímavý odkaz nebo nějakou zajímavou informaci a hned je mezi zpracujeme, hned ji mu přepošleme, hned ji sdílíme na sociální sítích, hned se s ním vypořádáme. Thank you.
vám ještě ukážu poslední věc a už i třeba, když jste psali, že používáte Google dokumenty. Došli jsme až úspěšně ke zdrojům. Samozřejmě prezentace je dostupná, budu moc ráda, kdyby se třeba cokoliv dělali s kterou.